VOD tipy. Zdravím vás, dámy a pánové, vítejte u dalších VOD tipů, pořadu, ve kterém se podíváme na různé novinky na streamovacích službách. Hvězdná herečka Gal Gadot vyráží do akce coby agentka MI6 Rachel Stoneová. Tento akční thriller najdete na Netflixu a jmenuje se Sázka na srdce, kde tedy budeme sledovat Gal Gadot, jak chrání organizaci MI6 před vloupačkami, a to jak fyzickými, tak internetovými. Uvidíme, co se z nového titulu Toma Harpera, který režíroval například seriál Misfits nebo snímek Skautská příručka pro chlapce, vyloupne. Gal Gadot a Jamie Dornan v hlavních rolích jsou nicméně dostatečnými lákadly na to si film pustit. I'm coming for you. Chance of success just plummeted. Only because you've got no imagination. Zabiják bolesti je šestidílné seriálové drama režiséra Petera Berga, autora ceněných titulů jako Deepwater Horizon nebo Na život a na smrt. Seriál s Matthew Broderickem v hlavní roli se zaměřuje na severoamerickou opioidní krizi, během níž na silné tlumidlo bolesti zvané oxykotin umírali desetitisíce lidí. Nutno dodat, že s posvěcením farmaceutické lobby a samotných lékařů, kteří pacientům přípravek bez potíží předepisovali. Mrazivý seriál natočili tvůrci dle knižní předlohy Painkiller a novinového článku New York Magazine. Richard Sackler. Hello. You did a good job making all that money, sir. Thank you. If you don't get out of my way, I'll run you over with my car and crush your skull. Then you'll give me Oxycontin to make it right. Jamie Foxx je zpátky v podvratné satyře Oni naklonovali Tyrona. Když se drogový dealer zastřelený svým rivalem druhého dne vzbudí bez jediného škrábnutí, začíná pátrání po tajném spiknutí a vládních experimentech. Kdo a proč naklonoval Tyrona a jaké to bude mít důsledky? Odpoví sci-fi komedie režiséra Joela Taylora, scenáristy druhého boxerského Creeda. Ten se v novince zaměřuje na palčivá témata současné Ameriky. You keep your pimp hand raised and be willing to protect the ones you love by any means necessary. I ain't scared. I'm a dope boy, remember? Excuse me, kind sir, but if you could pull me to the elevator that leads down to the Fiki laboratory, don't let the back door hit you. I'll be out your atmosphere. Let's get, man. Divná planeta od Nathana V. Pyla je komiksová senzace, která začala na Instagramu. V čem byla tak výjimečná? Dívala se na život lidí optikou bytostí z divné planety. Skrze humor a jazyk Pyle vystihl podstatu našeho počínání, doprovázenou mimořádně zábavným čtením. Nyní na Apple TV Plus najdete stejnojmenný seriál, za jehož vznikem stojí Dan Harmon, spoluautor kultovního Ricka a Mortyho. Těšte se na dojemné a vtipné postřehy na téma láska, přátelství nebo život jako takový. Tiny trash. The bad moments will pass. Even the good moments will pass. That's what our existence is all about. Wow, you licked me inside the mouth. This is disgusting. And it's perfect. Po třech letech dorazila na Primu Plus druhá řada komediální kriminálky Einstein Případy nesnesitelného génia. V titulní úloze profesora Koeninga se opět představí Vojtěch Kotek, který bude radit pražské kriminálce. V seriálu si dále zahrála Anna Polívková nebo Eva Podzimková. Předlohou byl tvůrcům s režisérem Vojtěchem Moravcem v čele stejnojmenný německý seriál, v němž je Koenig potomkem geniálního fyzika a myslitele Alberta Einsteina. Promiňte, mám neustále tendenci přeceňovat vaši inteligenci. Se ví? Einstein 2. Sledujte už teď na Prima Plus. A to by bylo pro tento týden vše. Nezapomeňte ohodnotit každý film či seriál, který uvidíte na Kinoboxu, a my se uvidíme za týden.